Dobré odpoledne. Tak jak se vám tady líbí atmosféra, závod, jak vás to chytlo? Fantasticky, já jsem si tu trať měl možnost ráno, před 8 hodinou projet to první kolo, ta trať je upravená, takže podle mě všechny závodnice mají stejné podmínky a Špindl se vytáhl, já jsem se s Bobanem Zemanem a s panem Beranem ty poslední 2 dny modlil, aby to počasí vyšlo tak, jak dnes a bylo to fantastické a myslím, že jsme ukázali, že ten závod světového poháru prostě zorganizovat umíme. Teď jde o to, jestli jste měl také nabroušené dobře lyže, protože... Dal jste si aspoň 2 oblouky? Měl jsem nabroušené lyže ze včerejška, ráno jsem ještě jezdil tady na červené. Já jsem rád, že se naučí vlastně i díky světovému poháru upravovat sjezdovky, protože ta červená je upravená fantasticky. Teď, když jste hovořil o tom, že Špindl je vlastně schopen uspořádat, a my jsme o tom mluvili taky, porovnáváme to s Rakouskem a je to tady, řekněme, ze všech stránek lepší, bezproblémovější, tak jak třeba konkrétně vy a česká vláda může přispět k tomu a může se zasadit o to, aby takovéto podniky, a nejenom, řekněme, v alpském lyžování, ale i v ostatních sportech, tady mohly být častěji a pravidelněji hlavně. Já nevím, jestli víte a máte představu, jaký je zhruba rozpočet toho závodu světového poháru, to asi 20 milionů. Já si myslím, že to není otázka peněz, ale spíše sportovní diplomacie. Já se bojím, že v těch následujících letech nemáme zajištěn přímo světový pohár ve Špindlu, budeme muset každý rok bojovat. Nemám pocit, že by vláda k tomu nějak mohla prospět nebo přispět. Každopádně tomu nebudeme bránit a myslím si, že všechny podmínky nastavené jako daňové nebo takové ty obecného prostředí jsou takové, že ty závody, tak jak v alpských disciplinách, tak v těch klasických se tady konat mohou a ten dnešní závod je toho ukázkou. Takže my spíš nebudeme bránit. Pomoc diplomaticky můžeme zkusit, ale opravdu ty alpské země se brání pouštět ty závody mimo ty hlavní 3-4 země. Je to tak, na druhou stranu my jsme byli třeba minulý týden v Liencu v Rakousku a tam jsme viděli spoustu problémů, přestože Rakušané pořádají světové poháry jak na běžícím pásu, tak tam prostě Rezi Štíglerová najela do lesa, těžké zranění, nebylo to tam z pořadatelského hlediska zdaleka takové, jak to je tady. Tak jde skutečně jenom o to lobby a o tu podporu, ale je to asi jenom o sportovní diplomacii, politické diplomacii. Já nevím, jestli... Není to asi možné, ale tak si to vemme, že tam jde nejenom o tu prestiž, ale taky o peníze a pořádání toho světového poháru v těch jednotlivých střediscích přináší samozřejmě další návštěvnost a proto ten Špindl musíme podporovat všemi prostředky, takže zkusíme i tou politickou diplomacií. Tak dobře, bereme vás za slovo. Děkujeme. A budete i zítra na Slavo? Zítra samozřejmě budu, těším se, že Šárka zajede lepší závod jako dnes, ale po tom nešťastném zranění si myslím, že ten dnešní výsledek není špatný a doufám, že to zítra vyjde víc, takže to všichni přejme. Tak díky. Mějte se hezky, nashledanou. Tak to byl premiér české vlády Mirek Topolánek a